Rudolf Luskač, Revír bez hranic, část třetí. Medvědi jsou chytří, strašně chytří. Nedávno mi vyprávěl jeden lovec, jak si na ní medvěd počkal a házel po něm polena. A to bylo jen z legrace. Medvěd se totiž najedl malin a lovec ho vyrušil. Tak ho bombardoval poleny. Tak vidíte, jak je Míša. A vy chcete jít na raněného? Tady se polena neválejí a raněnému nebude do šprýmu. Přece ho nenechám utéci. Jste sice Čech, ale právě tak umíněný jako ten finský tvrdohlavec Vajnemajnen. Víte, to je hrdina z Takového finského eposu. Hmm, ale prosím vás, dejte mi pokoj se všemi starými eposy. Ptám se vás, jdete se mnou, nebo ne? Radím vám, pustil jsem se křovinami a dolů po křížce. Tam jsem zjistil místo, kde medit kročil do vody, ale marně jsem pátral, kde říčku opustil. Hledal jsem dál po hřebu a po břehu, avšak žádné stopy jsem nenašel a se mi, že medvědi mohli uniknout jen potokem proti proudu klesu a ne k jezeru a k lidským příbytkům. Šel jsem pěkný kousek říčkou, svítil si na břehy, ale kde nic, tu nic. Z mraku vyplul zase měsíc a jeho světlo se zacpítilo ve vodě, jako v zrcadle, v zrcadle rozbitém na drobné kousky. Po jednou mě upoutala temná hromada. Vylezl jsem opatrně z vody, a bez hluku jsem se přiblížil. Hromada sebou pohnula. Ale než jsem přiložil kulovnici k tváři, rozdělila se. Něco zůstalo na místě a něco uhánilo do stráně. Než jsem se rozhodl k výstředu, bylo již pozdě. To druhé, co zůstalo nehybně ležet, byl také medvěd. Jasně jsem ho nyní rozeznal a pro jistopu jsem do něho vypálil dvě rány. Škublo to tmavou hromadou, ozval se hluchý řev, bezmocné chroptění a pak nastal konec. Vrátil jsem se do vsi, kde bylo živo. Před chalupou dědečka Trofimiče stálo několik vesničanů a také Alexej Hilarionovič. Jeden se ptal přes druhého, co a jak, ale děda zjednal klid. Rozkřikl se svou fistulí a vyptával se mě klidně a rozšavně, jako starý odborník. Když jsem mu všechno vyléčil, vylíčil, pokývl hlavou, sedl si na stupínek schodu a začal. Tak, tak. Docela tak jsem si to představoval. Máma, chovanec a mládě. Taková rodina chodí vždycky pohromadě. Potom vybíjí vesničený, aby přivezli pevnou a dlouhou tyč, lucerny a provazy a šli jsme pro medvěda. Deset chlapíků vytáhlo medvěda z řeky, svázalo mu tlapy, provléklo mezi nimi tyč, naložilo břímě na ramena a celé procesí se vrátilo do dědiny. Dědovi však nedalo, aby nehledal stopy druhého medvěda, který utekl z potoka na stráň. Tak to je, chovanec, až raněný, zůstal u své macechy, aby jí pomáhal. Ale když vás zahlédl, se na útěk a s ním utíkalo i mládě. Raněný do rána zalehne a je -li dobře zasažen, nehne se z lůžka. Však my ho najdeme. Ve vesnici byl složený míška prohlédnut. Byla to stará medvědice a měla v těle čtyři zásahy. Jednu ránu v komoře. Ta ji roztrhla plíce a vyšla hřbetem. Druhá střela porila zadní tlapou a uvázla v páteři. Třetí probila medvědici šíji. V takovém stavu proběhla ještě málem celý kilometr. Čtvrtá střela probila lebku. Byla to ta rána, která ji zasáhla již v říčce. Časně z rána jsme se vydali na cestu za raněným chovancem. Provázel nás zástup lidí, dva psy. Byly to takové neukázněné mrchy, jak je zhodnotil starý rovec. Za moc nestojí, budou se bát, ale ajdou s námi. Na polích a v lesních údolích byla ustát rosa. Šli jsme jako po nakresené cestičce. Tu a tam jsme spatřili kapky barvy nebo zastydlé rudé loužičky. Tak jsme šli celou hodinu až nás stopy přivedly do houští u velké skály. Psi naježili srst a dali se do chraplavého štěkotu. Vesničané, jedni s flintami, druzí se sekirami a podobnými zraněmi, obklopili houští a štvali psi. Ti dělali veliký rámus, ale do houští nešli. Skákali a běhali dokola a třásli se. Tu to máte vy zbabělci, hubovali děda psi. Když se jim nechce, musíme jít tedy sami. Neměl v ruce nic a chtěl jít přede mnou. Ale rozmyslel si to a povídá. Ježiši, kam to lezu? Vidíte, mám to už v krvi. Jděte napřed, máte kulovnici. Alexeje Hilarionoviče nebylo ani vidět. Kde si štval psi dodávají jim odvahy. Šel jsem tedy v čele. Za mnou děda a ještě tři srdnatí kolchozníci. Záhy jsme uviděli ležícího medvěda byl ještě živ. Chroptěl zlobně a s tlamy mu šla barva. Stál a otevřel tlamu. Navíc se nezmohl. Třásl se mi trochu ruce, když se zříhal pušku k líci a stiskl spou. Mé rády zaduněly a velká hlava šelmy se sklonila na zem. Medvěd ještě zaškubal mohutným tělem a zazmítal se na několik okamžiků na svém posledním loži kde barvil po celou noc. Držte ho, držte ho, řvali najednou hlasy kolem. Co se bojíte takového zapartá! křičel dědeček Trofimovič. Sotva totiž výstřely dozněli. Vyrazil zhouští třetí člen medvědí rodiny. Asi půlroční mládě, které po celou noc zůstalo u své chůvy. Kam nám by také šlo samo, bez zkušených opatrovníků, mé výstřely mládě polekali, že vzalo do zaječích to byla podívaná. Lidé se vzpamatovali z řeknutí, ba i psi se hnali najednou za medvídkem, který svými rozměry zbudil najednou najednou ve všech neobyčejnou srdnatost. Prchající medvídek se zastavil až před roklí, ale odvážil se se běhnout a to se mu stalo osudným. Dělal kotrmelce a pokaždé se z neskušenosti pokoušel stát. Tím ztratil mnoho času. Psi ho dohonili a provázeli až do roka. Tam stálo několik osek a než se opatření hafani nadáli, medvídek hop a hop a už byl na stromě. Přiběhli lidé a lezli za ním. Medvěd postupoval stále výš a když mu tenké větve nedovolili šplhat ještě výše, zůstal vyset a žalostně kňučel. Hodili mu na hlavu smyčku a stáhli ho k zemi. Svázali ho a nesli do vsi. Druhá část kolchozníku vytáhla zouští za střelu medvědí chůvu. Věstou zde říkají a odvlekla ji do vesnice. Starý lovec stál před domem a podal mi ruku a blahopřál klovu. I ostatní vesničané mi blahopřáli. Alexej Hilarionovič natahoval krk, kroutil hlavu a povídal. A vykonali jsme pěkný kus loveckého díla. Budete mít teď doma tři medvědí kůže a to nejde do páru. Buď mi jednoho dejte, nebo si musíte střelit ještě jednoho míšku. Až napadne sníh, zastřelím si čtvrtého, odpovídám. A to mládě nechám ve vesnici u Trofimoviče, ať má nějakou zábavu. Co o tom soudíte? Ale budete muset k té zábavě něco přidat, aby měli čím to zvíře krmit. V tom měl pravdu. Dal jsem starému lovci peníze a prosil ho, aby medvídka sirotu vychoval. Dobrá, řekl, máte toho medvěda u mne. Jezdil jsem do té vesnice častěji a milý Míša mě vždycky poznal nezapomíná na mne. Jednou jsem ho dokonce přivezl do města. Vodil jsem ho na řemenu. Za jedné procházky se polekal auta, vytrhl se a hned byl na stromě. Dolů jsem ho dostal jenom s velikou námahou. Zástup zvědavců se přitom znamenitě pobavil, ale městská milice mi za tu zábavu a podívanou uložila pokutu. Přišel jsem tedy k přesvědčení, že medvídek do města nepatří a nechal jsem ho do vsi. Medvěd tam pěkně rostl a docela se ochočil. Občas se ovšem z řetisku utrhl a toulal se po vsi. Když jsem tam přijel na jaře, i hned mě poznal. Přimhouřil světla, našpůl pisky a co si bručel. Měl zřejmě radost, že mě vidí. Kousal mě opatrně do ruky a pokoušel se mi olíznout obličej. Celé dva kilogramy cukroví, které jsem mu přivezl, sežral na posezení. Dědeček si medvěda pochvaloval že v něm mají dobrého hlídače a že se v noci ani jeden člověk nedostane přes vesnici. Noční hlídač ho vodí sebou na dlouhém řetězu. V sousedních vesnicích říkali Medvídkovi Český Míša. A když se někdo ptal, proč vyprávěli událost, kterou jste právě slyšeli. Něco jsem zapomněl vysvětlit. Zmínil jsem se, že si medvědí máma drží chůvu. Rusové říkají takovému medvědovi pěstun. Stává se totiž, že při medvěnici zůstává tříletý až čtyřletý medvěd z vlastního brlohu a někdy také syrotek cizího. Po vrhu nových mláďat zůstává u své mámy dále a ujímá se funkce chůvy. Když mladí medvědi trochu povyrostou, máma si hledí zásobování a chůva zůstává u mláďata hlídáje. Zná již leco ze života. A velmi pečlivě cepuje mladé rozpustilce. Jsou-li neposlušní, mlátí je nemilosrdně tlapami a zjednává si poslušnost a respekt. Taková rodina žije někdy pohromadě několik let a máma má nad ní vždycky svrchovanou moc. Nakonec, protože nic netrvá věčně, se chovanec, čili chůva, ožení nebo vdá a vede pak svou vlastní domácnost. Vzrostlé děti mám opustí a hledí si vlastní záležitosti. A jaké ty záležitosti jsou? O tom se dozvíte z dalšího vypravování. Medvěd v leči. Kdo jednou poznal vášeň lovu na medvěda, ten už nenajde kryt. A zrovna tak to bylo se mnou. Když jsem se ve městě s někým potkal, tu místo obvyklého zdvořilého vyptávání, jak se mám, volal na mne, co dělají moji medvědi? Kdy na ně zase půjdu a co dělá ochočený Míša? V lovecké kooperativě si o mě vypravovali, že jsem specialista na medvědy a že jsem patrně na ně chodíval v své vlasti s podivným jménem Morávia. Ano, chodíval, ale do zvěřince, v Brně a v Praze. Poslali mi pak pozvánku na medvědí štvanici, kterou pořádal místní kolektiv lovců. Byl jsem zjedav na tu podívanou a pozvání jsem přijal. Do odlehlé vesnice za Oněžským jezerem se sjelo dvanáct lovců. Čekalo tu na ně asi 70 honců, vesnický midli myslivec byl vedoucím. Byli hlášeni dva medvědi, kteří byli zalapováni, a starý odborník vysvětloval plán oblavy, to je nadáňka. Potom nás odváděl na stanoviště. Šli jsme několik kilometrů hroznou cestou vyhořelým lesem a pásmem, kde záděla vychřice, než nás konečně zastavil. Potom jsme si vytáhli pořadová čísla svých míst. Na mne připadlo číslo jedenáct, tedy předposlední. Desáté dostal jeden úředník a poslední dvanácté tajemník rady lidových komisařů Karelské republiky. Hon začal křikem, řechtačkami, cinkotem kosa, mlácením klacky ostromy. Tato neprávě lid, libá hudba se rozléhala hodně daleko. Leč byla výborně vybrána, neboť na levém křídla byla hluboká bažina a na pravé straně dlouhá rokle, kde tekla řeka. Bylo tedy jisté, že medvědi půjdou na čelo, kde stáli střelci. Pro větší jistotu byly na křídlech rozestaveny honci a několik vesnických lovců. Všechno šlo jako podlenot. Jeden z medvědů se snažil uniknout do bažiny, byl však odehnán výstřely a vrátil se do léče. Šel přímo na střelce. Měl smůlu, neboť vyšel na zkušeného lovce Petra Ilíče, předsedu svazu karolských lovců dostal tři velmi dobře mířené rány a všechny do hlavy. Vrávoral ještě asi deset kroků a pak padl. Druhý medvěd dělal drahoty. Pobíhal po leči a nechtěl ven. Konečně vyšel a šest stran, které byly na něho vypáleny, ho buď nezasáhly, nebo jen lehce ranili. Medvěd se vrátil do leče v takovém kvapu, že větve stromků praskaly a lítaly na všechny strany. Onci se na povel vedoucího zastavili, a nastalo ticho. Zdálo se mi, že okolo mého souseda číslo deset se něco prodírá nízkým lesem. Onen kolega asi pocítil, že jeho bezpečnost je ohrožena a začal řvát, jako když ho nazor na nože bere. Medvěd! Medvěd! A potom vzal nohy na ramena, zanechal Flintu na místě, aby mu nepřekážela v útěku a hnal se k číslu devátém. Stál jsem jako vyjevený. Kdo by si byl pomyslel, že takový člověk, kousek, provede člověk, který šel střílet medvědy? Medvěd se asi taky polekal. Pádil lesem mezi stromy napříč k číslu 12. Tento lovec vyšel stříc s honcům k bažině a medvěd se vyřídil rovnou na něho. Medvěd to škublo, obrátil se a zase zpátky do leče. Vzpomněl jsem si, že v linii střelců schází desátý, který utekl a tak tam tedy mohl medvěd proklouznout. Běžel jsem, co mi něj stačili k opuštěnému stanovišti číslo 10. Honci lomozili už docela blízko. Proto jsem asi unikl pozornosti medvěda, který vyskočil právě tam, kde měl stát desátý let. Nemohu říct, jak jsem střílel. Vypadal jsem tři rány za sebou. Medvěd se přemetl jako zajíc, potom se však schopil a běžel dále, ale už značně pomalej. Já za ním přes pařezy, přes kamení, haluze a křoví. Stačit se mu nemohl a tak mi zmizel mezi stromy. Pojednou se ozval lesem děsivý křik. Tak mohl křičet jen člověk ve velkém nebezpečí. Docházel mi už dech, dech, ale s vypětím posledních sil jsem se hnal dále, až jsem spatřil divnou poví, podívanou. Na nevysoké bříze vysel člověk, vysel za ruce a řval. Chytil jsem ho za nohy a táhl k zemi. Držel se haluze jako pijavka. Co to řvete u všech čertů? Co je, křikl jsem. M -m medvěd! Jaký pak medvěd? Já žádný ho nevidím. Ten, co tu běžel, divně od odnesené kalhoty. Teprve teď jsem si všiml, že sváteční střelec se zaječím srdcem je částečně v neglíže. Když se pustil větve a stál opět na pevné půdě, vysvětlil mi koktavým hlasem, proč byl bez kalhot, když se medvěd přihnal. Medvěd strhl kalhoty z keře kam je majitel dočasně pověsil vyvětrat a páděl pryč, dodatečně polekán dlouhonohým člověkem, který náhle z dřepu vyskočil na strom. Potom přibyli honci a lovci a pukali smíchem, když viděli tak neobvyklou podívanou. Za chvíli objevili i řádně potrhané kalhoty vylekaného lovce medvědu. Po této humorné příhodě jsme se radili, co dělat s uprchlým medvědem bylo rozhodnuto, že honci obepstou obstoupí leč novou a budou nahánět k řece. Někteří lovci se rozdělili mezi honce a ostatní střelci šli krokli. Já šel z honci. Petr Ilič šel vedle mne. On první zahlédl medvěda, který zalehl v malém močálu. Pokoušel se postavit, avšak bylo patrné, že mu to činí velkou námahu. Starý lovec nestřelil. Pokynul mi rukou a pravil. Je váš. Vy jste ho zastřelil. Dejte mu poslední. Vysel jsem dvakrát. Raněné zvíře učinilo několik rávoravých kroků a padlo. S tlamy se mu dralo chroptění a tělo se zmítalo v posledním zápase. Honci obevstoupili medvěda a z úctivé vzdálenosti ho píchali dlouhými tyčemi. Jednu z nich medvěd v agonii přelomil jako třísku a honcem, který jí držel na druhé konci, důkladně zacásl. Tak, to byl tedy můj čtvrtý medvěd. Mesný míťka. Hovil jsem si na verandě své oblíbené samoty, když mě vyrušil divný povyk. Kolem běželi kluci. Jako vodníků jim, jim, ze šosu a z nohavic kapala voda, když stanuli přede mnou. Jeden pootevřel ústa a zamumlal zamumlal cosi, co ani neznělo jako řeč. Druhý ho odstrčil a celý udýchaný spustil. Rudolf Rudolfoviči, medvědi jsou tady, medvědi! Vyskočil jsem fůdil. Medvědi? A kde? Tam, na Lambě! Hrajte, kluci, děláte si blázny? mý Hoch měl oči vytřestěné a horlivě přikyvoval druhému, který měl naštěstí dar řeči v pořádku. Byli na Lampském jezeře. mý chytal z břehu ryby a druhý lovil opodál ve vodě pod kameny raky. Oba byli lovem tak zaujatí, že neslyšeli, co se kolem nich dělo. Zatím se ke jezeru ubírala medvědí rodina bez mámy, chůva a dvě mláďata. Bylo horko, patrně se chtěli vykoupat. Nedaleko jezera však našli hnízdo divokých včel a proto se rozhodli, že se věnují lákavějšímu zaměstnání. Opatrná chůva se asi chtěla přesvědčit, jeli kolem všechno v pořádku, a došla až ke břehu, kde uviděla kluky chytat ryby. Medvěd byl v dobré náladě. Asi se těšiliš na snídaní plnou vůně a sladkosti leských, lesních květin a rozhodl se, že nezáduš, nežádoucího diváka z tak slibného místa vypůjde. Proto šel, hlučně mu Avšak hluchoně kluk nic. Medvěd se divil, neboť nemohl tušit, že dvounozí tvorové bývají také někdy hluší. Luchně mi ucítil najednou naší teplý a mokrý dotyk. Ohlédl se. No a kdyby měl řeč, byl by ji možná v tomto okamžiku pozbyl. Uzřel za sebou medvěda, který prý mu plival na krk. Medvěd stál v na zadních tlapách a prskal. Když se chlapec vzpamatoval z prvního leknutí, zaječel svým bezeslovným hlasem a jako polekaná žába hub do vody. Druhý chlapec, jakmile uslyšel výkřik a spatřil Medida, zahodil raky, udělal několik skoků ve vodě a plaval s duchoněmým pryč takovým tempem, jaké by jim lec, který plavec záviděl. Medida stál na břehu a kýval jen hlavou, jako kivadlem. Dal jsem se do smíchu, hledě na polekané kluky a ptám se, jak víte, že tam medvědi našli med? No, včely tam létali nad břehem a silně brud vzučeli. Kdyby je medvědi nepodráždili, tak by tak nevyváděli, vysvětloval Feda a dodal. Medvědi tam určitě budou, potrvá jim hodnou chvíli, než med vyberou. Bylo to logické a přesvědčující. Tito dva malí rybáři znali zvyky malých i velkých zvířat velice dobře. Již v tak útlém věku projevoval se v nich výborný postřeh a lovecká vášen, zděděná po otcích a děde. <kly> Zavolal jsem na syny majitele samoty Váňu a Nikolaje. Hoši, půjdete se mnou na medvěda? Na medvěda? Dívili se. Teď v létě na medvěda? Váňo, přestěčoval ho klučí na Tady Voloděvi div, že jeden nelízel zášijek. Teď tam vybírají med. Je to támhle na lambě za velkou břízou, tou, co stojí u samé vody. Váňa se smál a hleděl na hluchoněn mého Voloďu, který něco mu a pokyvoval hlavou. Nemáme mnoho času na rozmyšlenou, chceme je ještě zastihnout při medu. Vezměte si pušky a jdeme. Váňa s Nikolajem byli hned hotovi. Oba kluci běželi před námi a výpravu doplňovali naše dvě lajky, Matros a Majka. Tito dva psi se ještě nikdy nezúčastnili lovu na medvěda. A byla to tedy dobrá příležitost zjistit jejich schopnosti. A pak se psem se člověk cítí přece jenom jistější. K určenému místu jsme dorazili asi za půl hodiny. Jeli jsme na loďce po jezeře a z opatrnosti jsme přistáli kousek dál od místa medvědího medobraní. Šli jsme lesem obezřetně, bez luku, ale psi nám celou věc pokazili. Když zvětřili medvědy, matros se utrhl a začal zuřivě štěkat. Naježil srst a celý se třásl. Majka zmizela jedním skokem mlází a hnala se ku předu. Záhy se ozval její zuřivý štěkot. Hlásila, až se zalikala, aby bylo jasné, že našla medvěda. Když jsme doběhli k místu, slyšeli jsme před sebou praskání větví a hlučný běh. Utekli, utekli, zatracený pes uboval váně. Avšak Majka hlásila dále. Byl to nyní veselý, přímo chechtavý štěkot. K místu jsme ani nedošli, když se na nás vrhl celý roj včel. Na takový útok jsme nebyli připraveni a proto jsme velmi rychle museli couhnout na Zakuklili jsme se, jak se dalo, a odvážili se víc mlází. Přímo před námi seděl na osice medvídek, kterého obletoval chomáč včel. Medvídek bručel a funěl a pod štěkala naše majka. K ní se přidružil matros. Psí Při dueto bylo asi nevítanou muzikou pro uši mladého hunatého mlsouna. Nestří let nakázal se mochum. Raději se poohledněte, té nejde stará medvědice. Medvědice však nepřišla. A z toho jsme usoudili, že zde byl medvídek jen s chůvou. Neboť vlastní máma aby se nelekla ani psa, ani nás, neutekla by od mláděte a bránila by je. Nikolaj zůstal na stráži, kdyby snad medvědice před jen přišla a my jsme se začali zabývat medvídětem. Zapálili jsme větve chvojí a kouřem zahnali dotěrné včely. Potom Váňa vylezl na strom pro mlsouna. Medvídek si ho nevšímal. Třel si tlapkou čumák a žalostně kňučel. Teprve když Váňa dolezl až k němu a vzal ho za zadní tlapu, medvídek se pohnul a šplhal nemotorně vzhůru. Co je s ním, volám? U božáka si nic nevidí, má uteklý čumáček a celou tlamičku. Oči vůbec nejsou vidět, jak ho pěkně zřídili ty včeličky, vysvětluje Váňa. Pak mu dovedně přivázal na tlapku řemena, táhl ho dolů. Medvěd prskal, mručil, držel se větví, ale nic mu to nepomohlo. Svalil se pak na zem jako zralá hruška. Vyváděl přitom hrozně. Škubal, prskal, funěl a škrábal. Zakli jsme mu hlavu kabátem, povalili ho a svázeli mu všechny čtyři. Měli jsme s ním hodně práce, než jsme ho zabalili k přepravě. Meč se mu nevyplatil. Hlavu měl oteklou jako meloun a na světla neviděl. Ustaviště si olizoval pisky a žalostně fňukal. Doma se mu dal na hlavu obkladek a zavřel ho do chlívka. Přes noc náš trochu skrotl. Otoch se značně zmenšil a Míša už zase očima a zdálo se, že má hlad a žízeň. Dali jsem mu do mísy mléko, ale dlouho si toho nevšímal škubal oprátkou, na které byl přivázán, zapletal se do ní, válel se, až ho ten tělocvik tak unavil, že si potom lehl. Mísa však zemi přece jenom zbudila jeho zvědavost. Zpočátku na ní pohlížel nedůvěřivě, kroutil hlavou, jako by přemýšlel, jakou čertovinu mu lidé zase podstrčili. Konečně si rokl mléko, vylokal ho a spořádal ještě jednu porci. Po třech dnech se vyvedl medvídka na trávník před dům a přivázal ho ke stromu. Božák byl tak polekán, že se bál všeho. Dětí, kocoura, prasat a samozřejmě nejvíc psů. Teprve za týden si počal zvykat. Spával v prázdné spižírně, častě ráno vstával, chodil se a tam, škrábal na dveře a kňučel. Chtěl ven a měl hlad. Jedl velmi mnoho, chléb, mrkev, polébky, ryby smažené, vařené i syrové okulky, brambory a cukr, který mu obzvlášť chutnal. Jak uviděl na dlaní bílou kostku, poskakoval, stával na zadní a když ji hned nedostal, krňou jako malé dítě. Hodil jsem ho každý den ke z rukou První den se mu do vody nechtělo, lákal jsem mu cukrem. Medvidech se chvíli rozmýšlel, ale potom se přece rozhodl, že ten kousek cukru stojí za to, aby se namočil. A tak si zvykl na koupání. Měl velmi dobrý postřeh a dovedl přesně vystihnout, kdo je mu nakloněn. Ana Nikolajevna, majitelka samoty, měla medvídka velmi ráda. Nosila mu koláče a sotají spatřil hned o něj škemral. Mne ale uznával za svého pána. Dával jsem mu jíst, vodil jsem ho koupat, hrál jsem si s ním. A přitom jsem ho učil poslušnosti. Zvykl se brzy na jméno. Říkali jsme mu Mítě. Dvakrát utekl. Odvázali ho kluci, když jsem byl na honě. Hráli si s ním na honěnou a Medidech se rozehnal rovnou do lesa. Vybral si však špatný směr a utíkal na poloostrov Sennoje, kde ho našli psi. Dostal výprask. Nicméně byl druhý den zase ten tam. Ale ani tento pokus o útěk se mu nezdařil zásluhou Majky, která ho rychle našla. Tentokrát dostal mít a důkladní výprask, krátký řetěz na krk, plný půst jen s vodou a karcer v prasečím chlívku. Celou tu dobu láteřil. A když jsem ho třetí den vyzvedl, byl tak poslušný, že jsem ho pustil z řetězu a nechal běhat. Na každé okřiknutí se ke mně vracel. Když se pořádně najedl, posadil jsem ho do člunu a jel s ním na jezero chytat ryby. Mítě snědl ještě několik čerstvě chycených okounů, potom si lehl napříč člunu a klidně si usnul. Na podzim se ho odvezl do města. Zvykl jsem si na něho, neboť byl velmi přítulný, komický, chytrý a poslušný. Například pil limonádu z liáhve, čehož použili můj známý a dali mu místo limonádu likér. Mítě dostal pořádnou opici, dováděl a nakonec zlámal dvě židle. V městě jsem bohužel neměl tolik času, abych se mu mohl tak věnovat jako o Proto jsem se dal přemluvit jednou známou, která měla zvířata velmi ráda a Mítu jsem mi přenechal. Její otec řídil v kraji mnoho novostaveb a dlel často na služebních cestách. Manželka mu zemřela a Ludmila Vasilievna zastupovala domácí paní. Měla již jednoho medvěda, Vasiu, který se však snal tak, stál tak, nesnesitelným, že ho musela odezdat do zděřince. Můj mítě se jí velmi zalíbil, když uviděla, jaké kousky umí. Tančila, poskakoval, na k zemi se svalil, až to dunělo a naučil se také brát cukr z úst tak opatrně, aby neublížil. Ludmila Vasilievna nebývala s otcem, obývala s otcem dům s velkou zahradou, kterou protékal potok a medvěd tak nemohl najít lepší útorek. Často jsem Míťu navštěvoval a medvěd měl z každého mého příchodu vždycky velkou radost. Na jaře slavil Míťa své první narazeniny ve společnosti lidí a Ludmila Vasilievna pozvala na, na, tuto slavnost celou řadu host. Míťa tenkrát seděl u stolu a jedl z V létě však vyvedl nepěkný kousek, bydl v boudě na dvorku a služka mu tam nosila oběd. Snídal a večeřel do mě. Sousedova podsvinčata vystihla, že se míť jak obědu dlouho nemá a že se líně váli v boudě a několikrát mu jeho porci sežrala. Medvěda to rozlobilo a umínil si, že té drzosti učiní konec. A učinil. Služka přinesla Míťovi jako obvykle hrnec jídla a postavila jej před boudu. Potom odešla. Mítě vylezl před boudu, lehl si u hrnce, zamouřil oči a čekal. Nejdříve se přiblížilo první drze pod potom druhé a chvilku postálo. Když se prasečí cházka přesvědčila, že Míťa zase spí, pustila se do žrádla, které bylo přichystáno pro medvěda. Ale tentokrát se do těrná čuňata přepočítala. Jedním skokem byl medvěd upocvinčat, srazil jedno silnou ranou a než uplyna slavá půl hodinka, nezůstalo po pocvinčitě ani památka. Tento případ měl nemilé následky. Sousedé žádali náhradu za podsvinče. Ludmila Vasilievna odpírala náhradu vyplatit a tvrdila, že se pocvinče stalo medvědou obětí vlastní vinou a že vůbec nemělo na cizím dvoře co dělat, tím méně žrát cizí oběd. Ostatně prý je po celém okolí známo, že je na dvoře medvěd, a prasátka tam chodila na riziko svých pánů. A však sousedka se obrátila se svou stížností na milici. Přišel inspektor a vyšetřil, že čuněta za na dvůr dírou sousedčí neplotu. Sepsal protokol, že se prasečí tragédie odehrála vinou majitelky pod A tím byl případ vyřešen. Vlci. První setkání. Srky jsem se poprvé seznámil, když jsem řídil stavbu ústřední pokusné stanice pro mechanizaci lesní těžby a dopravu dřeva nedaleko Petrozavodsku, hlavního města Karelie. Bylo to mé první působiště v Sovětském svazu. Blížilo se jaro, nebo lépe řečeno byla zima a jaro se ještě neprobudilo. V létě sice již tálo a chodníky prohlédali tu a tam šerou barvou z bílého okolí. V lese dosud panovala zima. Nebyla už však tak krutá. Slunce ji nutilo k ústupu. Na stavbu jsem dojížděl každý týden na tři až čtyři dny. Jinak jsem dlel v městě, kde byla naše technická kancelář. Byla neděle. Kroužek veselých přátel mě zdržel dlouho přes půlnoc. Byl jsem v nadmíru dobré náladě, noc byla příjemná, bez větru a téměř teplá. A spát se mi nechtělo. Až sedm hodin měli pro mne mě přijet saně, aby mne odvezli na stanici do lesa. Měl jsem více než čtyři hodiny času a rozhodl jsem se, že raději těch osmnáct kilometrů proběhnu na lyžích. A také jsem hned vyrazil. Mavá noc se prostírala nad krajem, když jsem vyšlapal kopec, kde začínal les. Jel jsem rychle po hladkém povrchu sněhu, který na noc umrzl, a když jsem sjížděl z kopce do lesa, rozlilo se nad dřímajícím lesem světlo měsíce. Hrobové ticho přerušoval jenom lehký šelest líží. Měl jsem sice již více než tři čtvrtiny cesty za sebou, když jsem tak trochu zatoužil po odpočinku. Zakouřil jsem si papirosu, chvíli poseděl, uchopil hole a pokračoval v cestě. Ta vedla nyní kolem staré vyschlé bažiny porostlé místí nízkými sosnami. Pojenom se mi zdálo, že se mezi skřípáním lyží zasechl zvuky podobné vzdálenému vytí psů. Snad jsem se mýlil, kde by se tu toulali psy, ujišťoval jsem se a rozlížel se po bílé ploše vychvaleného bahniska. A před, mezi řídkými borovicemi, zalitými blým měsíčním světlem, se něco hýbalo. Ne, ne, hýbalo, běželo to. Zvysil jsem zrak a po chvíli jsem rozeznal tři běžící psy. Pořádné hafany. A zase se mi vrátila otázka. Psy! Kde se tu u všech čertů berou psy? Nakonec jsem se ale neobránil nepříjemné jistotě. Byly to věci. Pěkné nadělení. Celá moje výzbroj byl kapesní nůž. Co teď? Vrátit se do města? Víc než tři čtvrtiny cesty jsem urazil a vrátit se? upost. Snad si mě nevšimnou, uvažoval jsem, a nezapomněl přitom přidat na rychlosti. Jel jsem náhodou ve stínu neboť měsíc byl zasoněn mráčkem a měl jsem tak pochybnou naději, že mě věci nespozorují. Ti však mě už dávno zvětřili a nenechali mě v pochybnosti o tom, co dále podnikou. Zatím se pohybovali rovnobě, rovnoběžně se mnou. Asi ve vzánosti 150 kroků a nestarali se o mě. Chtěl jsem se přesvědčit, pozorují mě. Dal jsem se do velmi rychlého běhu. Vesi zůstali zpočátku trochu pozadu, ale brzy vyrovnali můj náskok. Zastavil jsem. Vesi též. Šoupal jsem ližemi o sníh, stoje na jednom místě. Jeden vlk se dal do pohybu, duzdy dva učinili jen několik skoků a zastavili se. Zřejmě mě viděli velmi dobře, třeba že hleděli ze světla do šera. Poznal jsem, že musím vypnout všechny síly, abych k stanici dorazil co nejdříve. Dal jsem se do dalšího běhu. Vší silou a vytrvalostí, ale pro mé šedé průvodce byl takový běh pouhou procházkou. Vždyť vydrží běžet desítky kilometrů a předstihnou i koně, jak by tedy nestačili mě. Vlci země pochopili, že před nimi utíkám. Vzdálenost mezi námi se značně zmenšila, a naše cesty se úžily v neúprosný klín. Když jsem slyšel zřetelně jejich dech, když jsem si vzpomněl, jak jsme jako kluci střídali sirkami. Zkusil jsem to i hned. Několik syrek se mi sice zlomilo, ale jen dvě hořící odlétly několik kroků. Vlk, který byl nejblíže odskočil. A to byl taky celý efekt nezdařeného sirkového ohňostroje. Zbývá méně než kilometr k novostavbě. A tam přece chodí noční hlídač. Poslední vyhlídka. Začal jsem volat z plného hrdla. Nohy jsem necítil, dech jsem sotva popadal a s vypětím posledních sil jsem křičel: Pamagítě, valký! Hlídač, který naštěstí nespal a řádně konal svou obchůzku, skutečně moje volání o pomoc uslyšel a pochopil, že je někdo v úzký. Můj křik na drzé šel mi vůbec nespůsobil. Jeden blok dokonce přeběhl několik kroků přede mnou a nyní běžel z druhé strany. Tak se měl dokonalou vlčí eskortu. V tom hlídač vystřelil ze staré, prastaré flinty, kterou nosil jako noční zbraň. V tiché výst noci se rozlehly jeho výstřely jako hromy. Dva vlci běžící už téměř vedle mne odbočili do bahniska, třetího a dalšího jsem ani neviděl. A znovu, pác, pác, zazněly výstřely hlídače, který použil příležitosti, aby ukázal, jak důležitou službu prokazuje nešťastníku. Byl jsem úplně vyčerpán. Srdce mi šíleně bušilo a otevřenými ústy jsem lapal vzduch, když jsem dorazil konečně k ohradě, kde jsem se svalil jako špalek. Dál to už opravdu nešlo. Máš hochu špatný trénink, povídal jsem si, když mi dělníci pomáhali sejmout liže. Teprve, když jsem se trochu zotavil, mohl jsem jim povědět, jaký závod jsem právě absolvoval. Hlídač, starý Tojvonen, 68-letý karelský Finn, který neuměl pořádně rusky, ač se stýkal s Rusy celá desetiletí, vysvětloval mi svou hatmatilkou. Perkele satána! Vlky! Šám co to za havěť! Moja střílet a vlci fuč! Hýve, ej, hýve satána! Měl pravdu, vlci byli fuč a já živ a zdrav. Vlci si však u mne udělali pořádný vroubek Odplata. plata. Hned příští rok se mi podařilo splatit svůj Zima se tedy přihnala téměř přes noc a sněhu napadlo jako málo který rok. Sníh už nejen obtěžoval lidi, ale přivedl do lesů nepříjemného hosta. Hlad. Hlad sužoval zvěř zalehlou vouští stejně bezohledně jako bloudící šelmy, a každý napadený se s tím vyrovnal po svém. Vlci táhli k lidským příbytku. Pa chlévů vábil lačné vlky a netajený život za zdmi doháněl vlky až k nepříčetnostem. Ke kolchozním chlévům se neodvážili. Tam se střídali v noční službě lovci a vlci moc dobře věděli, co jsou a broky. Proto navštěvovali odlehlejší stavení kolchozníků, a jedné noci si vybrali chalupu Petra Kuzmiče. Jejich návštěva platila vepři, který se vlkům zdál dosažitelnou kořistí. Chlívek stál za chalupou a vlci se začali prohrabávat sněhem a chtěli se tak pod kopem dostat kákavé večeři. Pokus se jim nezdařil. A proto opakovali svůj útok na čuníka jiným způsobem. Jeden vlk skočil na střížku a začali rozhrabávat. Jenže střížka byla solidně stavěna a také nepovolila. Vlčí smyčka měla zuřivý hlad. Jejich zuby skřípěly, jazyky žíznily po toplé krvi. Vepřík věděl, co jde a ječel strachem jako pod nožem. Lidé v domě uslyšeli ho nářek a dcera Petra Kuzmiče zakončila noční koncert výstřelem státovy pušky. Puška provedla svou věc znamenitě. Ale navíc vyrazila děvčeti málem zuby. Vlčiv, vlci však utekli. Hned ráno přišel za otcem na naší lesní mechanizační stanici. Petr Kuzmič, pracující zde jako manipulant ve skladišti, byl návštěvou své celý překvapen. A ještě více ho překvapilo dceřino vyprávění. Tak tedy věci byli tak drzí, že se odvážili i k jeho domu, k němu, starému lovci. No počkejte, šedí loci. Přišel ke mně a prosil o dva dny dovolené. Nestačil by den, Jel bych s vámi, řekl jsem. Jeli jsme. Po cestě milovec vysvětloval, že na vlky nebudeme čekat ve vesnici, ale půjdeme jim vstříc právě s čunětem. Uvážeme čuníka ke kůlu a sami si pěkně sedneme do stohu, žourál veselé očima Kuzmič. Ve vesnici jsme schánili vodné čuně, ale nikdo neměl chuť vydat prasečí dušičku nebezpečí. Patrně se nedali přesvědčit líčením našich loveckých schopností. Teprve u předsedy kolchozu jsme našli porozumění. Dal nám jedno neduživé prasátko, které špatně žralo a přidal k tomu vřelé přání. Ni pochu, ni pera. Tak si rusové přáli lovu zdar. Nastala noc tmavá a nepříjemná. Studený vítr foukal nemilosrdně přes louky a pole, když jsme nesli v pytli svého čtyřnohého pomocníka k lesu. Procházka se mu nelíbila, neboť chrostal a ječel jako posedlý. Jen zvy, jen zvy, čím víc, tím líp, domluval Petr Kuzmič Prasátku, když jsme mu chystali pelech v odrby slámy. V blízkosti dvou stohů se nás jsme zatloukli do zmrzné země kůl. Dalo nám to hodně práce a vepříka přivázal. Sami jsme se zahrabali do stohu a čekali na věci příští. Vítr roztrhal oblaka na dlouhé cáry, a k našemu potěšení osvětlilo bledé světlo měsíce noční krajin. Dvacet kroků od nás se nepokojně na slámě vrtilo čuňátko. Bylo mu zima a cítilo se jistě velmi opuštěné. Začalo kvičet, chrochtat a rozhrabovat slámu, aby se do ní zahrabalo a bylo mu tepleji. Slámy bylo na taková kouzla dost málo. A prasátko asi vytušilo, že se s ním krutí lidé zamýšlejí něco špatného. Hluboké tóny chrochtání vysílo kvičení a prasátko se pokoušelo přetrhnout provaz, jimž bylo přivázáno. Pak se válilo a poskakovalo s takovou vytrvalostí, že jsme se divili, kolik energie je skryto v jeho útlém těle. Potvora paličatá, ulevoval si Petr Kuzmič. Ještě vyviká kůla uteče. Tahle hubená prasata jsou jako šídla vykrmené čuně, to si dá líbit. sedí jako buchtá, jenom ječí a chrochtá a víc se na něm ani nechce. Konečně i mozek hubeného prasátka přišel k názoru, že jeho snahy o útěch jsou marné a že bude lépe, budeli se chovat tak, jak se v takovém případě chovají prasata vykrmená, jenom žvát. Výsledek na sebe nenechal dlouho čekat. Prasečí k vylení došlo k sluchu šedivých lotrů, kteří střídili kolem vesnice. Uviděl jsem je, když byli už hodně blízko. Šli opatrně v rozestupech. Zřejmě nevěřili v divy ani v kouzlo, tím méně v lidskou dobrotu. Něco se jim nelíbilo. Usadili se hezký kousek od podivného prasete, které vyvádělo až běda, když uvidělo vlky. Točilo se kolem kůlu, poskakovalo a dělalo přemety, Řvalo přitom tak pronikavě, že se vlci zdvihli na všechny čtyři běhy a hleděli jeden na druhého.